Příjemný den, vážení diváci. Ani tentokrát nebudete ochuzeni o události z Libereckého kraje. Zprávy televize RTM startují právě teď. Nejlepší novodobé kramářské písně zněly v jabloneckém kostele svaté Anny. O zábavu přitom rozhodně nebyla nouze. V Jablonci nad Nisou proběhla soutěžní přehlídka výtvarné a zpívané tvorby žáků a studentů místních základních a středních škol na téma kramářská píseň. Písně veselé a poučné měly původně znít v centru města na náměstí doktora Farského. Ovšem vzhledem k nepřízni počasí byla nakonec akce operativně přemístěna do kostela svaté Anny. Soutěže, kterou vyhlásilo Jablonecké kulturní a informační centrum na podzim 2013, se zúčastnilo celkem 5 škol. Jablonecké základní škola Liberecká, základní škola Pivovarská, gymnázium doktora Randy, gymnázium u Balvanu a základní škola Rychnov u Jablonce nad Nisou. Dětí, které své kramářské písně v kostele svaté Anny představili, bylo úctyhodných 270. Musím říct, že mě to i překvapilo, s jakým rozsahem a jakým zápalem a jakou účastí vlastně se zúčastnili děti z základních škol, kolik pedagogů se zapojilo, a i když člověku to připadá někdy právě tohle téma kramářské písně jakoby trošku staromilské, tak naopak jako to zaujetí, které do toho dali děti a vlastně i ten moderní současný sound jako se tam promítnul v ty kramářské písně a bylo to moc příjemné. Škoda, že teda nám nevyšlo počasí, ale i v tom kostele to mělo velmi krásnou atmosféru a tak nás napadlo, že bychom i mohli v tom dál pokračovat, protože to bylo, jak jsem už několikrát řekl, výjimečné a je škoda v tom nepokračovat. Jak jsme se popasovali s kramářskou písní? No, my jsme byli na přednáškách úplně úžasných tady v infocentru. No a s paní Machurovou jsme došli k takovému závěru, že by vůbec nebylo špatné, protože my kramářské písničky běžně při hudební výchově nacvičujeme, takže jsme se domluvili s kolegyní Jitkou Jungmanovou, že to dáme dohromady a že to zrealizujeme jako něco většího. Po představení všech zúčastněných písní nakonec hodnotící porota vybrala 3 vítězné. Na 3. místě se umístila píseň o záboru Sudet, árijský kavrňák v podání sexty Jabloneckého gymnázia u Balvanu. 2. místo obsadila 8. třída Jablonecké základní školy Pivovarská s písní o muži zlobivém. A jako nejlepší porota vybrala v podání studentů V4A Jabloneckého gymnázia doktora Randy truchlivou a tragickou píseň o krvavém vánočním dni s mírně erotickým nádechem. Jan Štol, televize RTM. Významnou událost hostil sportovní areál Ještěd. Přímo pod skokanskými můstky mohli diváci obdivovat silné mužné paže při práci se sekirou. Uskutečnil se zde 11. ročník mistrovství České republiky ve sportovním dřevorubectví. Síla rozhoduje, přesnost vítězí. Takové je motto dřevorubeckého sportu. Soutěžní zápolení se skládalo z 6 disciplín, v rámci kterých 14 trénovaných dřevorubců z celé České republiky předvedlo nejen svou sílu, ale také přesnost a zručnost v přesekávání a řezání. Úvod obstarala poměrně atraktivní, avšak velmi náročná záležitost, kterou je přesekávání polena ve výšce. Závodník musí stát na 2 prknech, nejdříve se dostane na první, pak vyseká kapsu, skočí na 2. prkno a z toho teprve přesekává nahoře umístěné poleno, to má 27 cm. Jsem nadšená, protože naše sportovní areály by měly sloužit právě k takovému využití a toto je opravdu atraktivní, prestižní soutěž. Jsem moc ráda, že se tady koná a doufám, že to je možná nultý, ale ne poslední ročník. Je to nádherné prostředí. My za sportovní areály jsme určitě rádi, že se daří do sportovních areálů dostávat ty akce jiné než jenom vrcholné závody, ale i závody pro širokou veřejnost a pro diváky. Po úvodní disciplíně přesekávání polena ve výšce mohli diváci vidět také dovednosti s ruční pilou. Přesekávání ležícího kmene anebo řezání motorovou pilou s extrémně silným motorem. Závodníci museli rozložit své síly, aby zvládli všech 6 disciplín. Ten závodník musí mít dobrou techniku, sílu, rychlost, přesnost. Není to o tom, že jedna z těch věcí stačí. Takže pokud to dokáže skloubit, ještě na závodech neudělá chybu, tak má šanci být na těch nejlepších příčkách. Vítězem dřevorubeckého klání se stal Jan Holub. Stříbro vybojoval Zdeněk Maďha a úspěch si připsal také domácí závodník, a sice strážník městské policie Liberec Martin Roušal, který se umístil jako 3.
Jana Poustevníková, televize RTM. Liberecká přehrada Harcov je oblíbeným místem sportovců. Denně se jich tu několik proběhne. Ve svátek svaté Zdislavy jich ale přibylo, a to o víc než 200. Hospicová péče svaté Zdislavy pořádala benefiční běh pro hospic u příležitosti 5. výročí svého založení a zároveň svátku svaté Zdislavy, patronky Libereckého kraje. Dneska to je první ročník, chceme pokračovat v příštích letech, ale benefiční akce děláme, dělali jsme třeba zahradní slavnost minulý rok a další. Startovné je 100 korun na osobu, ať je to dospělý nebo dítě. Chtěli nám běžet i psy, tak nevím, jak to s nima dopadlo, jestli taky platili. Výtěžek ze startovného dosáhl částky 20 600 korun, která bude použita na provoz domácí hospicové péče. Nejsme placeni ze zdravotního pojištění, takže musíme dělat takovéto akce, aby nás dárci podpořili. Záštitu nad benefiční akcí převzala náměstkyně hejtmana Libereckého kraje Zuzana Kocumová, která společně s Martinem Koukalem vyběhla jako první. Je to jednak spojení sportu běhu, který mám i tak ráda, a navíc i nějaké myšlenky navíc, to znamená podpory hospicové péče, a to si myslím, že je věc, která, i když se to možná do určitého věku neuvědomujeme, tak bohužel velkou část z nás potom časem doběhne, protože jediná jistota je to, že tady jednou nebudeme. A právě hospicová péče se pokouší ty poslední chvíle, i přesto, že jsou někteří lidi těžce nemocní, tak udělat pokud možno snesitelný a třeba i v kruhu rodiny. Já jsem taky převzal na tuhle akci záštitu. Já to beru i z toho pohledu, že mě bylo nějakým způsobem dáno do vínku nějaký talent a je spousta lidí, který tyhle možnost nemají a naopak jim příroda spoustu věcí vzala, takže já se snažím podporovat tady tyhle ty charitativní projekty. Na startovní čáru se postavil i primátor města Jablonce nad Nisou Petr Beitl nebo krajská radní Alena Losová. Proč jste se rozhodlo přihlásit na tohle ten závod? Protože na podporu dvou dobrých věcí, za A to hlavní podporu hospice a svaté Zdislavy a za B i pro podporu sportu a sportování vlastně všech kategorií. Běžci si domů odnesli netradiční odměnu, a to v podobě sladkostí a malého buku v květináči. Tereza Valchová, televize RTM. Již ve středověku lze hledat v naší zemi kořeny tradice poutí. Jednou z prvních v našem regionu bývá vždy každý rok ta velká Desenská. V Desné se slaví pouť v den nanebevzetí páně, tedy 6 týdnů po Velikonocích. Poprvé to bylo 10. května roku 1891. Souvisí to se starokatolickým kostelem, který nese stejné jméno, tedy nanebevzetí páně. Vysvěcen byl 19. října roku 1890. Během let se Desenská pouť stala především zábavním parkem se spoustou atrakcí, stánků a různých programů. Tradice ale zůstala zachována v termínu jejího konání, který je pohyblivý, neboť závisí na prvním jarním úplňku a následných Velikonocích. Tradiční Desenská pouť letos probíhá v klasickém stylu, jak už to je vlastně nějakou tradicí tady, že to počasí je všelijaký, chvíli prší, chvíli sluníčko, ale letos musím říct, že to vyšlo a že ta sobota a neděle byla slunečná, pěkná, návštěvníků bylo poměrně dost. Takže si myslím, že to proběhlo dobře a že v tom budeme určitě pokračovat. Jo, v Desný je krásně. Když nesněží, tak je tady hezky. Většinou nám tady sněží ještě. Letošek je výborný, máme hezky. Malo být hůř. Probíhá dobře, máme krásný počasí. Po určitý, že asi 6 nedělí k nám neprší. Takže jsme rádi. Jezdím sem vlastně, dá se říct, asi 60 let. Takže jako jsem takový pamětní. Desenská pouť je taková středně velká pouť. Každý rok se na ní těšíme. Je to pěkná, zajetá pouť. Vydatným pomocníkem městu je nejen při organizaci pouťového veselí místní sbor dobrovolných hasičů Desná. Většinou se na tady akci podílí celý hasičský sbor. Ať už tady ty kluci jsou, někteří jsou v práci, ale třeba pak přijdou večer pomoc. Včera jsme měli skupinu Severák, dneska máme dechovku. Slavíme pouť vždycky. My sem patříme, jsme dechová hudba Desanka, tedy k ním patříme. Proto jsme tady. No, repertoár, lidovka, tanečňák, i koncertní věci jsou tam, estrádní věci jsou tam. Prostě je to tak univerzál trošku. Mám rád, já mám tě rád.
Letos s ohledem na pozdní Velikonoce vyšla tradiční velká desenská pouť až na konec května a první den červnový, což se pozitivně odrazilo nejen na počasí, ale roku v ruce též na vysoké návštěvnosti. Jan Štol, televize RTM. Turnov se o víkendu stal místem s největší koncentrací judistů a judistek. Konal se zde již druhý ročník poháru Českého ráje v judu žákyň a žáků. Na 140 malých zápasníků se sešlo v hale tělovýchovného sportovního klubu Turnov, aby ukázali, co se za poslední rok naučili. Tuto soutěž jsme dělali, protože judo dneska má jako obrovský boom a když se vyhlásí jakákoliv soutěž podobného charakteru, tak se sjede strašných dětí a pořadatel není schopen to vlastně vůbec zvládnout. Takže jsme obesílali pouze většinou tady z Libereckého kraje a něco z Hradeckého kraje, takže je to víceméně tady taková větší oblast. Děti soutěžili ve třech kategoriích, a to U9, U11 a U13. To jsou takový ty nejmenší kategorie od 8 let do 13. Líbilo se mi dneska dobře, už jsem dozápasil. Bylo to dobrý, povedlo se mi to. Je to dobrý, mně se to tady líbí. Je to tady hezký a jsou tady dobrý soupeři. Proč jsi rozhodl dělat tohleto sport? Tak taťka to dělal, tak jsem to chtěl taky. Pro nás je sezona jako školní rok, to znamená, že tohleto jsou poslední závody pro tuto věkovou kategorii a dá se říct, že pro mnoho z nich je ta sezona úspěšnou, mají první medaile, první vítězství za sebou. Ty cíle jsou v tom našem sportu dva, samozřejmě sportovní záležitost, to znamená, že zúčastnit se nějaké soutěže a případně uspět, ale pro nás už je velmi důležitým cílem v našem oddíle je z dětí vychovat dobrý lidi, dobrý občany a to, aby se k sobě naučili chovat. Vítězným družstvem se nakonec stal domácí tělovýchovný sportovní klub Judo Turnov. Druhou příčku obsadil judo klub Jablonec nad Nisou a na třetím místě se umístil sportovní klub Judo Liberec. Pořadatelé hodlají pro velký úspěch a zájem dětí pořádat tuto soutěž i příští rok. Tereza Valchová, televize RTM. K tradičním cyklistickým podnikům v našem regionu již pěknou řádku let patří Jablonecká šestihodinovka. Pro milovníky jízdy v sedle kola přináší vždy velkou výzvu. Do 9. ročníku vstoupil na kolečku v Jabloneckých Břízkách cyklistický vytrvalostní závod pro školní družstva a jednotlivce Jablonecká šestihodinovka. Jeho pořadateli byli místní Dům dětí a mládeže Vikýř a Gymnázium z ulice Doktora Randy. Společně se základní školou Lučany nad Nisou a střední průmyslovou školou sklářskou Železný Brod. Partnery podniku se staly magistrát města Jablonec nad Nisou a městský úřad Lučany nad Nisou. A akce se uskutečnila také ve spolupráci s Unií rodičů při Jabloneckém domu dětí a mládeže Vikýř v rámci projektu Jablonec nad Nisou 2014. Máme kategorie vlastně 4, máme 8 až 12, 12 až 15, 15 až 19 a jednotlivce. A musí absolvovat klasickou trať, co se týká asfaltu plus terénu. Kategorie 8 až 12, ty to mají trošku jednodušší, protože ty jezdí 2 hodiny a jedou pouze po asfaltu. Ostatní kategorie ty jedou 6 hodin, takže to je štafeta a mají tam asfalt i terén. Trať je docela náročná, ale příjemná. Já myslím, že v dnešní době ten závod je opravdu specifický svojí náročností v těch kategoriích dětí, co tady máme. Mluvil jsem tady s lidma, co dělají i třeba zabezpečení dalších závodů a opravdu tady ty děcka ujedou třeba 50 km na kole. A to v těch dalších závodech prostě není. Jo. Tam jezdí 10-15 km. A možná trošku tím, že ty závody jsou takhle náročné, tak se to podepisuje na tom, že sem přijde opravdu jenom ten, kdo si troufne tohle z toho ujet. Záleží jednak, jestli si zvolí jet ve štafetě. V tom případě je to takový závod, který je spíš na sílu a rychlost, protože ty úseky většinou závodníci jedou tak jedno, dvě kolečka, to znamená třeba 5-6 minut poměrně rychle a potom dvojnásobný čas odpočívají. To se netýká úplně začátku, kdy každý závodník musí ujet aspoň 20 minut a střídat až po těch 20 minutách. V případě jednotlivců to je velká odvaha. A znamená to je 6 hodin, což tady odpovídá něco mezi 100 až 130 km, jak máme zkušenost, což na horském kole je poměrně hezký výkon. V kategorii 12 až 15 let zvítězil tým Jablonecké základní školy Arbesova Mechy. Kategorii 15 až 18 let ovládl tým Jabloneckého gymnázia z ulice Doktora Randy Lucky Bikers. Mezi staršími jednotlivci zvítězil Filip Rydval. Jejich mladší kategorii vyhrál Michal Hanik a ve speciální kategorii chodci zvítězil Jiří Kočíp. Kolektiv organizátorů již vyhlíží jubilejní 10. ročník. V souvislosti s ním pořadatelé uvažují o posunutí termínu konání do poloviny měsíce června, aby zastavili úpadek účasti a přilákali na start především více škol.
Jan Štol, televize RTM. Tolik zpravodajství regionální televize RTM. Přeji vám příjemný a ničím nerušený zbytek dne. Brzy na viděnou.